tady pro změnu jedno videjko z PC hry. A jak za chvíli budete moct poznat, tak uvidíte, co to je. Teď to bude jenom poutávka, kdo mi to napíše správně, tak se mi zvědavá. Tak já jdu na to pustit, jo? Chviličku, on to musí načíst. Chviličku. Vážně jen chvilku už to bude. Tam tady hudbu a melodii k tomu. Dobře, nechám vám to tady chvilku hrát, hlavně kdo to pozná. Co by to měl poznat každý, takže to by bylo pro dnešní video vše. A kdo to pozná, dneska jak někdy napíše komentář, nebo ale já to udělám takhle, prostě tu hru nahraju. Dobře, už vás nebudu dál trápit, je to Star Stable. Jupi! Takže za chvíli to natočím a vy nám to. Čau!